někdo blbá nebo do laptopu, nechávám za sebou jenom lehkou stopu a spíš než bych se styděl, se bojím lidí, taky se za to někdy nenávidím. Jsem plachý neurotik ze slabostí proklik, někdy by mi pomohlo se trochu opít, potlačit nervy z toho, jak to dám a přežiju před čokovou konaplejně na pódiu, ale jsem strejdeč, pořád fresh, pamatuju si všechno, co řekneš, mluvím se stejně, když se mi chce a blaze na hajzlu mě asi nenajdeš. Hleda bych nezvládl tvojí kapelu anebo zaslet nějaký moudrou kladu. Lokální kritiky, co vždycky všechno vědí, nečekaj na otázky, když dávaj v odpovědi. Co dělám, moc mi to nenese, každý si rychle zvyk, jaký jsem blbeček, co dál, teď za benzín, za 500, protože věří, že svět je fér. Nechceš mě vojevat, mě radši neptej, se prachy řeší Kuba, vždycky to je fair trade, ale dám mu to práci, tu moji kapelu, udržet nad vodou, dostat to na nohu, já vím. To trochu vejle, trochu je to výpověď, skoro žádný love, vůbec žádný fake, znám všechny města jenom podle mě. Kubu a hospod, co nikdy viděl jsem, pamatuju si backstage, wifi a hajzly, lokální bohyně a největší hajzly, a jídlo a pití a vtipy a hlášky, a jsem rád, když se mám a když se chci vrátit. Ani nevím, kolikrát jsem viděl, jak všechny lampy ráno zhasly, když jsem jel dolů autem domů po Bělé Hradský a musím se spát, když si vzpomenu, co se dělo. Kdo dal jak pán, a kdo byl jak dělo. A když tvůj promotér zapomněl vlepit flagáty, takže nepřišlo do studií a nemohl nám zaplatit. Nedostali jsme vodu a vege jídlo, chápeš, píčoviny a zvukař se už těšil, bude někdy jiný. Tak furt na fakt už bylo, který to moje životní dílo oslovilo, stačilo málo a už to jelo. Headbanger, stage driver, crowd surfer, řekni mi, jaký máš backstage plán B. A ona prý, že bydlí tady po zarohu, kdyby jsem se nechtěl mačka, slibila mám v hotelu. Dík si milá, ale víš, já mám doma rodinu. A teď navíc důležitou práci úplnu. A pár hodin na to už dýchám raní Prahu. Pátý za to radši pěšek, než abych usnul ve výtahu. Otvírám pomalu, jak než chodím po bytě. Tohle je nejlepší ráno v mém životě. A za nic na světě bych to asi nevyměnil. A nejmín za to, jak bych se měl chovat po 30. Jako mý spolužáci, co mají slušnou práci. Jenom ten smysl se jim tak nějak ztrácí. Děkujeme moc. Díky.